Dnes proměníme obyčejný prostor kolem dvoupodlažního vesnického domu v nádhernou zahradu, která bude působit upraveně, barevně, útulně a mnohem elegantněji než předtím. Nejdřív je potřeba promyslet celý prostor, protože krásná zahrada nevzniká náhodně, ale chytrým rozdělením cest, záhonů, dekorací a klidných odpočinkových míst. Každá proměna začíná úklidem, protože teprve když odstraníte přebytečné rostliny, plevel a nepořádek, může vyniknout nový tvar celé zahrady mnohem lépe. U vstupu a kolem domu vždy fungují čisté linie, protože vedou pohled správným směrem a dávají celé zahradě pořádek, rytmus a elegantnější výraz. Dobře připravená půda je základ, protože květiny porostou silněji, zakoření rychleji a celý záhon bude působit bohatěji už během prvních týdnů po výsadbě. Teď vznikají první záhony a právě tady začíná být vidět budoucí krása, protože zahrada dostává jasný rámec a přirozenější rozdělení prostoru. Květiny u vstupu jsou velmi důležité, protože vytvářejí první dojem a hned od začátku dávají domu živější, teplejší a mnohem přívětivější atmosféru. Když spojíte nižší kvěny vpředu a vyšší vzadu, záhon získá hloubku, působí plněji a celá výsadba vypadá mnohem profesionálněji a bohatěji. Právě podél cesty vzniká nejkrásnější uvítání, protože kvěniny vedou návštěvníka ke dveřím a zároveň propojují dům se zahradou mnohem přirozeněji a jemněji. Květiny kolem posezení a terasy nevypadají jen krásně, ale také vytvářejí příjemnější náladu, díky které celý venkovský dům působí útulněji a elegantněji. Kamenné okraje, rustikální květináče a drobné dekorace dávají zahradě charakter, protože spojují květiny s venkovským stylem mnohem jemněji a přirozeněji dohromady. Vyšší květiny u stěn domu změkčují přechod mezi stavbou a zahradou, takže celý dvůr působí harmoničtěji, jemněji a mnohem propracovaněji celkově. Poslední úpravy a zálivka všechno spojí dohromady, protože teprve teď začíná být vidět rozdíl mezi obyčejným dvorem a skutečně krásnou zahradou. Teď už zahrada působí čistěji, bohatěji a mnohem přívětivěji, protože každá část prostoru má své místo a celý dům vypadá vznešeněji. Jestli chcete, aby i váš dvoupodlažní vesnický dům vypadal mnohem krásněji, začněte zahradou, protože ta promění celý dojem nejrychleji a nejviditelněji ze všeho.